Já teď vyzkouším, jaký jste měli učitelé hudební výchovy na vašich základních školách, jo? Jestli vás naučili reagovat. A zkusím to nejdřív od levé strany. Protože to bývá vždycky zvláštní, jak to bývá vždycky. Zkusíme to. Přásta! Lepší, lepší. Já to zkusím vpravo, hele, tam to půjde, podívej. Čum. Přásta! Hele, já jen dám... Ale Váre, byla špatná. Já jen dám druhý pokus, jo. Dohromady spíš. Myslím, že dohromady jsme nějaký týden lidí. Máme horko nebo co? Zkusíme to všichni, jo? Přesně! Ten rytmus tady není, počkej, zkusíme to ještě jednou. Přesně! Co? Ale jestli tady byl ty kapely,
kabeláři, tak oni mi dali ty kapely přes ten můj seznam tady, co máme dneska hrát. A proto se stala ta chyba, že já jsem vlastně ohlásil písem úplně v jiném pořadí, než měla být, takže nemůžu za to já. A teď bude... A je to starý pán, může za to on. Teď bude píseň o houbařích, který taky s náma jezdí, samozřejmě.